pipiňáci, tady Pipi. Já jsem se vám dlouho neozývala, protože jsem neměla tolik času, jelikož jsem byla na dalších pipilandických přijímacích zkouškách s tím panem učitelem Tucákem. No to bylo hrozný. Dneska jsem na výletě a mám strašnou žízeň, tak nevím, jestli tohle je studanka na pití nebo na nějakou špinavou koupel. Co myslíte, pipiňáci? Já se v tom radši nevyčvachtám. Takže my jdeme na Kachnov a je to tady hezké. Bude tady nějaká vyhlídka na tom Kachnově. On se to jmenuje Káčov a já tomu říkám Kachnov. Vždy Kachnov. Kachnov. A ptákům bych to radši doporučovala vyletět, jelikož jsou tady velký schody na velký ptáky. Tady dolů byste nechtěli spadnout. To je vejška. Hádejte, co to je za strom a co to je za plody. Tady to jsou nějaký bukvičče a je to nějaký buč? Buk? Kuk? Čo? Tady je nádherná kytička fialová. Pipiňáci, vidíte mezi tou skálou a mnou ten rozdíl? Možná maličký, protože jsem plameňáka, to je asi kachna. Kachna! A tamhle je blezděs. Kuku. Tak pipiňáci, chceš vidět moje další videíčka? Tak koukej mi do očíčka. Papa, loučí se s vámi Pipi. Tak jo. No, tak dneska musím ještě někam pokračovat. Já chci najít Kachno. Kachna.